Zdarec, Mike Godwin je tady a už sedmý díl toho, co se děje, co se dělo a co se dít bude. Má přijít obrovský zdanění vapingu v České republice. Třikrát dražší než v Německu, hrozný randál a já jsem vás v minulém videu obrovsky vám děkuju za zhlídnutí a za sdílení a za všechno a za komentáře nereagoval jsem na všechny komentáře, nešlo to. Ale obrovský vám děkuju za ten zájem o to video. 30 000 views je mazet za pár dní. Děkuju. Já jsem vás vyzval, abyste komunikovali se svými politiky, abyste po nich chtěli vysvětlení, po kýmkoliv, abyste se s nima bavili. Dobře, OK, Majku uděláš to taky, samozřejmě, jinak bych vás k tomu nevyzýval. Kevap to udělal taky, udělali to prodejci, udělali to výrobci. Co se dělo? Byla možnost to zapřipomínkovat, ale byl na to tak krátký termín a navíc víceméně určený hlavně pro firmy, až to hezký nebylo. Politici tenhle ten zákon, parlament, poslanské sněmovny, tenhle ten zákon chce mít protlačený strašně rychle. Jakože na konci července, pojďme. Pojďme se zahojit, pojďme zahojit státní pokladnu na lidech, kteří přestali kouřit a přestali odvádět prachy na spotřební daní do státní pokladničky. Navíc ještě přestali dřív umírat, takže se bude vyplácet víc důchodu. Vy, papeři, vy jste ti špatní. Hej, protože prachy ve státní pokladně. Stát očekává, že získá 800 milionů ze sektoru vapingu. To je neuvěřitelný. No, takže pojďme se s něma o tom bavit. Pojďme zjistit, proč, co, jak, o co jde, kde se co děje. N -n. Nikdo z politiků, nikdo z politiků do slova písmene, nikdo z politiků nereaguje, nekomunikuje, nemá to zapotřebí až na jednoho jediného člověka, který není úplně oblíbený, uznávám, který je hodně kontroverzní, ale je zároveň s tím jediný, kdo je ochotný do toho dál šťouchat a zkoušet to posunout dál a dál a něco s tím vůbec udělat právě v součinnosti s kevapem a se zástupci velkých prodejců a výrobců v České republice. Pavel Novotný, starosta Řeporí. Nikdy bych to zrovna do něho neřekl. Já jsem ho nikdy neměl nějak úplně rád, má hodně nevybíravý slovník, ale nevěřil bych, že tohle to bude jediný člověk, který bude ochoten se v tom nějakým způsobem angažovat a bude to zkoušet nějakým způsobem prošťouchnout. Děkujeme, aspoň někdo. Velmi oblíbený styl tlaku na vaping je, že vaping láká děti. Proto se musí omezit. Proto musí být extrémně kontrolovaný, a spousta z toho se musí zakázat úplně nejlíp, když zbydou jenom tabákové příchutě. To potom děti lákat nebude. Hele obecně platí jedno pořekadlo. Nezletilé láká vždy to, co je zakázané. A platí to i třeba pro VHO. Jo, platí to i pro úřad pro dohled nad drogy a léčivy absolutní kontrast oproti vyjádření lékařů a podobně. Žádné řešení menší škodlivosti, žádné řešení harm reduction, ale pomyslel někdo z vás na děti? Vždyť to láká děti. Co s tím uděláte? Musíme to omezit, musíme to zakázat. Jo. První věc uh, jsou problém marketingové kampaně třeba na TikToku a podobně, které doslova do cílí na nezletilé. Ano, tady mají padat horentní pokuty. Horentní, klidně likvidační pokuty pro influencery, kteří jsou ochotní bez jakéhokoliv varování takový produkt propagovat pro nezletilé a i pro firmy, které jsou ochotné si takovouhle propagaci zaplatit. Tady mají padat horentní a extrémní pokuty a postihy pro každého, kdo je ochoten nezletilému prodat, přeprodat, darovat elektronickou cigaretu. A řeší se to v obráceně. Místo teda úpravy zákona a řešení toho, aby se vaping nezletilým nedostal, což znamená třeba i úpravu, že nejenom zákaz koupení do 18 let, ale i zákaz konzumace. Jo? Aby se v zákonu řešily pokuty pro prodejce a pro přeprodejce aby se v zákonu řešilo povinně edukovat nezletilý ohledně špatných a negativních účinků na tělo. Ať už drog, alkoholu, cigaret, tabáku, čehokoliv. Jo? Než nevím, jestli tohle by měl řešit zákon, tohle by asi měla řešit zrovna škola. Jo? Nějaký, nějakýma osnovama, nějakým edukativním programem, ale rozumíme si. Tady se neřeší ta pozitivní cesta, tak aby člověk, který chce přestat kouřit, nebyl omezený ale řeší se tady represe na všech, kteří chtějí přestat kouřit, protože to láká děti. Chápeme se. To je obrovský, obrovský špatný. Ano. Je to hrozný nesmysl. Protože opravdu omezovat kuřáky, stěžovat jim jejich situaci, protože to láká děti. Kristova Noho v každé generaci to zakázaný. Láká. I vaše babičky pili a kouřili, když byli nezletilí. I vaši pradědečci. Jenom neměli mobilní telefony, aby to naházeli na sociální sítě. Oni teda neměli ani ty sociální sítě. A tehdy na sociální síť bylo posezení doma večer u kamen se svíčkou a když si plácel nějakou blbost, tak tam nebyl banale fackovačka. Jo? Dneska uh, se praní znedbá na THR, nebo minimálně se dbá na THR, což znamená tabáko harm reduction. Redukce škod způsobených užíváním tabáku. Řeší se takový nesmysl, jako že vaping je brána k cigaretám pro mládež, ale podle naprosté většiny studií, nebo podle vlastně všech studií, je to absolutní nesmysl. Jo? Vaping není brána k cigaretám. Vaping je brána od cigaret. A ne pro nezletilé, ale pro dospělé, to, že to láká nezletilé, je chyba legislativy a chyba edukace. Opravdu třeba nechápu, proč v zákoně není daný, že konzumace pod 18 je nelegální. Proč tam jenom to zakoupení? Proč se neřeší úpravy tak, aby ten, kdo chce přestat kouřit, nebyl takhle drasticky omezený? Naprosá většina totiž kuřáků se zbavila cigaret ne díky tabákovým příchutím, ale díky úplně jiným. Já miluju buchtový příchutě. Sonja miluje ovocný příchutě. Ani jeden z nás nepřestal kouřit cigarety v návaznosti na tabákovou příchuť. Ale je to skoro cílem nechat jenom tabákovou příchuť. Přijde mi to jako, abyste měli vždycky ty vrátka k té cigaretě. A ještě to udělat tak, aby vás ta cigareta vlastně vyšla levněji než ten vaping. No to děkujeme. To je opravdu THR a redukce škod způsobených užíváním tabákem. Ještě s vymluvou na to, že pomyslel někdo z vás na děti. To je ta nejhorší možná výmluva vůbec. Protože to je opravdu a jenom výmluva. Stát to, aby řešil, nebo Evropská unie, nebo celý svět, aby řešil, jak to udělat pro děti méně zajímavý, jak jim to i znepříjemnit, tak to znepříjemňují všem, doslova a dopismené všem. Zase jednou logika věcí, že ano. Máte na webu spolku nekuřáků hodně moc zdrojů, hodně moc odkazů. Podívejte se na to, celý článek pro vás sepsala Sonja a dala ho dohromady. Já jí za to obrovský děkuju. A myslím si, že zrovna tady u tohohle vy se celkově nudit nebudete. Pojďme na pokec z jiného soudku. Teď byl na Twitchi unboxing který mě velmi potěšil, protože 21 sedmistovkový Ajo od Cthulhu Hastur Ajo a protože The Rook. Ruka jsem používal hrozně dlouho, obrovsky dlouho. Takže na něho mám trošku jiný náhled než třeba člověk, který ho bude testovat 14 měsíc a znám jeho chybičky, znám jeho plusy, znám jeho minusy. Obrovsky tě, se těším na recenzi a nebude asi jedna, zkusíme různé typy osazování a podobně. A obrovsky se těším i na recenzi toho Hastura, protože jsou to dva takový hájny, takový závan toho, že to není jenom o podech a jednorázovkách. Mám z toho obrovskou radost. Mám z toho velikánskou radost. A když jsme u toho, tenhle ten unboxing proběhl na Twitchi a je v záznamu na YouTube, chci obrovsky poděkovat, nedávno jsme prolomili nový rekord na Twitchi. A to bylo podle statistiky přímo z průměrně 75 lidí skrze celé vysílání. Což znamená, na začátku bylo kolem 50, pak přes stovku, a ke konci jsme se dostali právě na tu 70. Průměrně to udělalo rovných 75 lidí. Obrovský děkuju za vaši přízeň. A ještě jednu zprávu tady mám, ještě jednu takovou drobnost. Pomalu ruším Patreon a přecházím na Kofi. Už to dávám vědět měsíc a víc jak půlka patronů. Je už na kofi a pokud vás moje tvorba baví, obrovský ocením, když se tam přidáte taky, je tam možnost jednorázového donatu a teď pozor, to všechno právě patron neumí. Jednorázový donate, libovolná měsíční podpora, je tam malý obchůdek, jsou tam cílové lišty, jakože target, jo, nějaký goal a podobně. A kofi vychází mně mnohem levnějc, vás nezdírá na poplatcích, mě nezdírá na poplatcích. Super, hodně dobrý. Na Patreonu jste měli poplatek, za to, že se stanete mým patronem, jste měli pat, patronský poplatek pro Patreon. Na kofi není. Jo. 99% revenue. Super, fantazie. Takže obrovský díky a poprosím, já patron mazat nebudu. Ale nepřidávejte se na Patreon. Jo, dokud tam bude aspoň jeden patron, já ten patron mazat nebudu, ale prosím, nepřidávat se. Právě naopak, snažit se přejít na to kofí a upřednostňuji kofí. OK? A ono je to spojené i s tím Twitchem, totiž zase, že to zmiňuju, protože kofí eh, má i fantastickou integraci pro streamy, jak YouTube, tak Twitch. Ehm, nějaký oznámení, plovoucí lišty a mají tam toho docela hodně. Takže jako zase, perfektně připravení jo, na tuhle tu moderní scénu. A ehm, to je zároveň zase spojený s tím, přejdu dál. Majku, proč nestreamuješ už zase na YouTube? To se nedá. Nebudu streamovat na YouTube. YouTube je... YouTube mě vydržel tři streamy každý pátek. A pak jsem málem vyletěl z kůže. Už to se prostě nedá. Takže zůstávám jen a pouze na Twitchi. A byť spousta různých streamerů větších než já, mnohem větších než já, říká, že Twitch jde do kýble, tak já tam prostě zůstanu do té doby, dokud nepůjde do kýble úplně protože ta platforma mě baví, líbí se mi, vyhovuje mi, je tam spousta parádních nástrojů, které YouTube nemá a dlouho nejspíš mít nebude a máme tam super komunitu. Takže přijďte se nám live, OK? Twitch.tv lomeno.godwin.cz. Díky za to, to bude pro dnešek absolutně všechno. Těším se na videa, řekněte mi vy v komentářích, na co se těšíte víc, jestli na ruka, anebo na iOS systém. A já se s váma loučím. S tímhletím. Vy komentujte, jinak odebrat, lajkovat, sdílet cinknout na zvoneček, a nemenete další videa, čeknout streamy, to už jsem říkal, a čeknout i kofí. Díky, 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 mějte se krásně a vám přeju krásný zbytek, krátký zbytek víkendu, parádní start nového týdne, hlavně dobrou náladu, pohodku, brnkačku a ať se všechno daří. Mějte se krásně, zůstaňte naladění. Já vám přeju pěkné ráno, pěkné poledne a pěkný večer. Podle toho, kdy na tohle video koukáte, užívejte si život. Rozmazlujte se. Jo. Jo. hlavně nekurčte klasické cigarety. Buďte optimističtí, buďte v pohodě a hlavně buďte zdraví. Zatím čau, čau, čau.